Každý rok se na Vimperském gymnáziu koná křtění nových tříd. Zubáci si musí nechat líbit všech na příkoří, od starších mazáků a projít stresnou uličkou. Tak, milí studenti a drazí učitelé, sešli jsme se tu k příležitosti velmi významné události, kterou je křtění našich nejmladších na zobáky této školy. Jelikož se ti to primánci rozhodli, že nastoupí na tu plnou útrap a beznaděje, pon sladký začátek. Takže naši malí teď projdou naší sladkou zkrášlovací cestou. Prvním úkolem bude hodit si kostkou a získat tímto podle čísla, které hodí nějaký úkol. Takže Matyáš nám poví, jaké je hlavní město Francie. A Matyáš nyní může postoupit dál. Naši cukráři si nyní vybere svůj slad, kterou pozře. Ale nemusí se vůbec ničeho bát. Mazákovi, kdykoliv si o to požádá. Každého staršího, než ty, ty v úctě chovat budeš. Zobák dává mazákovi vždy přednost ve frontě na obědě i v bufetu. Nemá-li mazák momentálně přezůvky, zobák mu své okamžitě a rád přenechá. Má-li mazák hlad nebo chuť a nemá-li dostatek finančních prostředků, je zobák povinen mu poskytnout svačinu nebo peníze na nákup občerstvení. Slibuješ, že jako náš nástupce si pro mě určitě budeš. Uděláš vše, co se ti řekne, když se klaně k mazákovi, kdykoliv ho potkáš. Budete pokračovat v našich stopách, narazovat na školní akce a tradice. Pamatuj, aby štíl sváteční sobotu a neděli světil, v tyto dny se tvá hlavička nesmí namáhat. A jako čtvrtého tu máme hrazánka Iva. A ten se taky hodí a naše Barborka nám přeskáče lavičku. Ivo si háže ještě jednou. A Ivo získává bonus naší cukrárny. Jako dalšího tu máme Jirouše Samuela. No a náš to byla taky získávaná. To byla nováčky, nás to jsem dělali. Další nastoupí kurečka Marek. A ty nám povíš, jaký je prezident České republiky. A jednu velkou zmrzlinu, která jim
bude připomínat, aby si těch 8 let aspoň trošku oslavil. Já bych teď konečně měla jednu otázku na naše malé primánky. Jestli si alespoň trošku pochutnali, protože naši cukráři se velmi snažili, pekli pro ně dnem i nocí. Tak co na to říkáte? Ale pak víš, že o zmrzlinku nemůžou mluvit. Chápu. Všechno už máme u konce, takže já si myslím, že nastal čas na společnou fotku. Tak já bych poprosila naše malé... Я не знаю, что это.